Ahoj všem, dneska vám ukážu, jak na výrobu dveří s takzvanou rámovou zárubní. Jako u posuvných dveří i zde používám pro rám dveří břízovou překližku kvůli stabilitě. Následuje lepení překližky s dubovou dýhou. No a jelikož obraz předchozího projektu došla, rozhodl jsem se tentokrát jako výplň po dohodě s investorem použít polystyren. Já vím, ale jak by řekla jedna legenda kuchařského podsvětí, když nemáš hobru, dej tam poliš. Teď už zbývá jen vyfrezovat otvor na zámek, na skryté panty a přilepit překližku s dýhou z druhé strany. No a začistit hrany samozřejmě. A po malé relaxační přestávce, kávě a upuštění přebytečné páry vám v rychlosti ukážu ještě výrobu obložek. A znáte přísloví, že i mistr amatér se utne? No, já jsem toho živým důkazem, takže všechno putovalo zpátky do dílny. Klasický zámek se vyměnil za magnetický, hlubší, no a výsledek, to už je na vás, abyste posoudili.